No, bezprostřední reakce byla taková, že já už jsem kdysi dávno byl pozvaný, ale to bylo zrovna po tom, co jsem nějak jako se nedostavil na Hradci převzít tu medaili, takže to se mi nechtělo v rámci toho, že se mi nechtělo to komentovat. Jo. Takže teď jsem rád, protože toho Honzu jako občas sleduju, jako když nemůžu usnout, tak prostě podvečer, teda večer, tak se dívám. Pravda, ne každý to představení, takže jsem rád, no, že tady jsem. No, nemám a v podstatě mi to jedno, protože tak snad si budem povídat, jako, tak jsem sledoval, tak vím, že prostě mluví normálně, někdy si šťouchne, ale to je v pořádku, to my jsme, co chodíme do hospod a povídáme si zvyklí, že jo, na různý šťouchance kamarádské. No, já si v podstatě neuvědomuji, jestli vůbec dostal v poslední době nějakou zásadní roli hereckou. Jo, to se omlouvám, jo, to se... No, asi to je blbý slovo zeptat, že rovnou tady. Před natáčením, já jsem vždycky nervózní. Já se přiznám, že jsem vždycky nervózní. Takže jsem nervózní.